Natržený vazy v kotníku, no. Nekecej, natržený. A jedno to je. 4 týdny. Poli, tohle se mi nemá. Dobrý, ty jo. Myslím se, že se tady. Ani nemá, vole. To se nevěděl. To máš krajčů. Jenom moje a Dandýho. Máme dva navíc. Co? Máme dva navíc. Ari, pojďte ven! Jo, jo. Ne, Már krajče má. Jo. Složitý technologie tady to na mě. Dobře, dej si. Pechy se ho zvládne, ale. To se doufám. Vůbec doufám, že zvládne víc frajerů, který si to tady dělá jak ty. To nikým srá nebude. Ale, počkej, ale on nebude, vole. Vždyť jo? Ale to je potřeba, že jo? Na prvním tréninku neměli balony. To byl sjeb takový, že na druhý trénink měli všichni balony. Tak nejdou domů, když nemají balony. To bylo jenom chvilku na ruku, nemáš balon, tak nemůžeš trénovat. Dobře, je tady dneska. Je tam. Dáme to o týhle minuty. Stejně jsem začal ještě pozdě. Ne, to je dobře, potřebuji ty kusy trochu srovnat. Hej, točka, řeče! Ondro! Když hraje střední zálohu, tak se tam konečně ukáže, dlouho tam nehrál. No, má dřív to dávat. Maro! Zabítka! Přestane hrát,
Já měl tak 5 malejch a ty 3 vaječňáky. No. Ale nevím, jestli nebudou s Bčkem. A jsou to pro mě i 0-4, že to nejsou ani ještě 0-4, 0-5, to jsou jen 0-4, no. Jsou to U18, on trénuje, nebo takhle, Brába trénuje 0-4. Jo, to ten vlastně byl tady Brába, ne? Jo. On si udělal Bčkovou licenci a šel do Dukly pak žen, podle mě. To si pamatuju, to jsem ho tam viděl. Pojď tam Davide, pojď! Pojď rychle, pojď Davide! Davide, důraz, ty vole! Oni totiž mi říká táta, že jsme to rozhru nechávali moc na Danovi. Že jsme to prostě měli hrát přes naší stranu. A teďka to je to samý. A pak na něj řveme, ale on za to nemůže, on tu rozehru nemá, on tam je od Tavy bránil, ne od Zed. To je Danův, podle mě. Já vím, ale já to bych chtěla podávat. Hezký gol. Pěkný to bylo, hezký udělaný. Tady už ten balon z té půlky. Jo. Když nemáš komu, tak to otoč. Dobře, já jsem se měl podívat, tam je vás třeba nebo něco a nikdo tam není. Ale když já nevím, já! Tady je zípravený. Takže je tam. Aha. Ne. Tam byla. To bylo večer. Ještě. Tady sice tam viděl malej, že byl naražený, ještě asi naražený nejistou podle mě. Menší. Menší jste naražený. Ale všechno potřezený, takže to ještě museli včera potrhnout.
se vést nahoru a pak dozadu a spustil jsem se vzadu do kuchy. Tam podívám se tam. Pomáre, vytáhni to na půlku! Říkám šudla mi tam, že už nechtějí trénovat. Ne, já jsem to zblbnul. Jo? Aha. Já jsem asi dneska volal Hadžimu kvůli tomu a to bylo myšlení zápasy. Já jsem to pochopil, že nechtějí trénovat společně. A Hadži říkal, že o trénování se nebavili, ale že to je myšlení na zápasy, že musíme hrát každý sami. To je logický. Takže jsem říkal, že... Logicky, že musíme hrát každý se měli začít soutěž. Teď jsme to plácali tak, aby jsme se vůbec zahráli. Když mě dáš, tak zavoláš a můžu. A když jsem na to máš včera a už to nedáš dohromady. Takže chvíle od nás nikdo nepůjde. Marou, řekl, že nejde, no řekl, že na jiné chci vole. No ani tam ty pitom... Bylo zadarmo, bylo to vidět. Tam ty pitom se nám vidím, že to nemá smůva a to nehrál smůva, za ty mory já si můžu vystavit. Když nic proti ním, ale jako na důrazu proti holubicím, tak je to na fajerem, ale... Mám to zhraje dneska někde, že? Takže jste by taky někdo nepřišel na to už tyhle letovníků. Někdo kde říká, že tam pak to zrušíme, že oči budou se tam nebo ale potom si ušelí potkuju a to tam dojednáme. Takže to jsem posílal já, protože já jsem rozuměl Hadži, myslím to myslel, že říká, že se budeme učit to to bude lepší, když mám teda dohromady, že nás bylo víc, a budeš mít ten dělat. No, to já jsem to volal, aby to neto, ale já jsem to cítil, že já říkal, že ještě nikomu nevěděl. Říkám, že to není ještě potvrzený, že jenom mi něco Hadži naznačoval. No, jako mě to říkal takhle, no, ale to bylo, ale když jsem byl Hadži, tak mi Hadži řekl, že to jsou jenom zápasy. Říkám, tak to je jasný. A já ti rozuměl, jako, že si říkal, že už nebudeme moc trénovat společně. Říká, o trénování se nebavil. Trénování by mělo zůstat, protože budeme rádi, aby jsme vůbec trénovali. Ale jako, že to tak. Jsem na to moc
jako na lidi. To jsem si myslel, že to bylo jako hodně. Ale tady málo ještě bylo to tak dobrý hodit. Se tady byl začátkem sezóny, tak jsem taky přijezdil dobrý balonky. Hej! Záda! Záda! Doky záda! Pořád to musíš! Proto mi to trvalo pozdě, protože jsem s tím neuměl a táta mi to hrál přes telefon. Byl musel ještě ráno k dědovi. Jako každý víkend. No, nevím, dělali plastiku oni, vazu, křížovýho, teď má natržený vazy plotníkov. A to jsi dělal při čem? Při tréninku. Při pozičce. Náš tým pořád jenom bránil a už jsem nemohl. Tak jsem prostě pořád, nebo už jsem nemohl, ale prostě musel se sprintovat, protože v 5-12 nikdy jinak nezískáš balon, než když sprintuješ. No, pak jsem prostě špatně došlápl, ale trošku v tom ruplo dvakrát. Ale dobrý, není to kostka, kůstka, to je hlavní, jako kůstka bych byl v prdeli na mnohem díl. Jo. No takhle, no. Soustředění máte plno? Čekal jsem to lepší. Oni prostě, jo, nějaký lidi už, jako i ty, co nemohli, tak nějaký si udělali prostor, ale ty cizinci jsou prostě celý prázdniny v prdeli, no. Já budu psát e-mail na konci sezóny. Jo, jo, hlavně já tam už chci udělat i jako, budem dělat drezy pro mládež už jednotný. A takže to všechno budu řešit s ním, teďka jsem mu psal e-mail zrovna a budem kompletovat ty soupravy, nebo kompletovat. Oni tam jsou, ale oni někdy končí ty kolekce. Ale teďka tam je zrovna nová, takže teďka by to mělo být OK. A nechcete tam k tomu přihodit tak i balóny? Hele, balóny... Aspoň byly stejný balóny na ty tréninky. Hele, balóny budou select pravděpodobně. Budete mít, jo? Teďka se jedná o select. No, že budete mít pět. Jakože normálně budem mít... Ale teďka přemýšlím, jestli jako budou jako hrací, anebo jako na trénink. No, asi na trénink, ale musí se hlídat, no. Na starost balón, ale nechal bych to tady chytlit vždycky. Po tréninku budeš tak všichni budou sbírat. Takže jo. Jiřino. Co udělá?
mikrofon, ale rád to jsem vydal. Jo, jo. Tak je vaner, prostě top, no. Takže kolik? A na exekuci ještě to bude, jo? Dalo se na to kouka, už jsme stále dostali. A jsme se vybičovali nějaké... Pojď! Už je konec? Večeře nehraje. Třeba vysko? Večeře nehraje. Večeře nehraje. Koho byl tady chyba ten dlouhý balón? Jako teď? Ten, jak jsme dostali góla. Myslím, že vůbec tam neměl co dělat, tady tak tam měl být žít. Když zůstal v bráně, tak to už je gól hrát. Ale to teď je právě. Táta už přijel. Z tohohle, když tam něco odpovědáš, to větší ráno.
Člověk se nikdy zapomene, má kamenu na druhý půlce, než je balon. Čo Míra podle mě minule. Malé, mladý. Ale ten to bude mít dotčený líp než já, ale. To škoda o toho, Ládi jsem čekal víc teda. Možná je trošku nervózní. A kdo to je? Lukyho spolevý spolužák. Hrál prej v Bohemce a teďka byl v Berouně. Levej back, jo. Jo. Proč mu to dělá tohle? Mám dojem, že před chvilkou říkal 10 minut do konce. Takže 45. To už je dorost, takže možná hrajou 45. Starší dorost, nevím. Podle mě hrajou už 40 a podle mě 45 hraje až chlapek, si myslím. Ale ligový dorost, ty hrajou 45. Zůstaň, Ondro. Ondro, zůstaň. Tam běž, ty vole. Se fréru.
to trávě, ani nevím, tak. Bere a jde dom. Odpustá ty. Odpustá půl, ne, to nemůže se hrát tady, aha. Aha, vykopal stíl na bránu. Jo, vypadalo to humorně, jako. Ah, oh, ty krám. Se hádal s ním toho počasu a to nebyl faul ten golova. Ne, tam, jestli ty minulé zápasy neviděl. Zabo, zabo! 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 Zab
Žádná rozehrávku, že jsme ztratili. Zapnul to. Podle mě hraje CAM teďka. USA, Kanada 13-15 a Finsko, Německo 17. To je Italové včera, mě nám to ukázali. To je ani nevím. To je Itálie normálně fotbal národňák. Přátelský zápas. Svět přátelské zápasy mezi státy. Stále Česko 4-0. Mobile, Barilla, Insignia. Ferrari, vždycky, že nám hodí opravdu. Jo, to něco jsem čet. Kolik to bylo? Itálie, Česko? 4-0 jsme prohráli. Byl poslední zápas, jo, to Boucherů jako na to. Ale to je ten takový bordel, že nevíš ani vole, kde se to hraje. Zavá fanoušci trošku. Je to tam. 4-4 jo. Kubo, ahoj. Pozdrav ty gíle. Jo, čau. Zdáno, na tady. 4 kdo? No. No, smáček, ale... No, oni mu tam posunuli a... On to uklidil, ale... Rozřekli, jejich trenéři jsou fakt úplně vypadaný a tiskli offside. Přitom já jsem byl pomezně offside, že to bylo. Ale už ho počítám, no. Už hraje zase za mnou. A už má desítku. Tak to je dobrá šance. Tam jsme dostali. Jak hrál to by? Jo, dobře. Pak na prd, jo? Já nevím, já jsem ani pořádně neviděl hrát, on asi byl v té druhé partii. On hraje na lávce, jo?
Výborně to bys. Jak na tebe zahrá trenér? Ty tady můžeš být? Četoby! Máte? Ne. Adam jí měl. No, měl, ale... Já nevím, kde má taška. Tam někde to je. Ne, 2-2 to je. Já to když tak sledu. Jeden byl standardka hned na začátku s hlavou, ten tě utekl, byl na kafy. A to jsem nevěděl. Proli. Tam byl hlavou korál. Ale teď se těší jedna máma. Jak to dělali proti tomu? Nebudej po prvním poločase snad. Jej dobrý míč. Pojď a dobře vyhraj. Olej! Pozdrav pánbu. Hey!
To je byl špatný balón, ale... Dobře. Pořád 2-2, ne? Zadá.
Kam já jsem celkem běhal. No dobrý. Tam mám druhý kopačky v hajzu, to si dělá. Ne, z toho. Praskil za tým skámo. Tam mám díru, vole, regulárně. Tržo, lava, pojď. To si dělá. Nemáš takovou tu lepenku? Nemáš takovou tu lepenku, jak ne. To nepoužívám, to nepoužívám. Tam mu. Pojď, ale. Maria aspoň rozhodně měl fanoušky. Ale... Ale tak, tam si
Andy, na kasi to. Hej, pojď to. Offside. Pomezní přísně. Tak to nemám opravit! Golman vidí nejlíp. Vždycky je to tak. A golmani musí být trošku jiný. Aro! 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 Čtyři čísla tam jsou. Aro! Máro, nedáš dost. Máro, ještě jeden, prosím, dík. Ale minimálně. Moderný lajkan. Znovu už jsem to vychytal, vidíš to? Pojď nahoru, že ho tady jedu. Sem to vyšpoháš, vi? Spadně, ať je tady nahoru. Ať nemám zim. My nemáme na střídavče, to spray. Pojďme! To spray nepomohl. Záda, záda! Dobrý víc. Druhá! Ještě jedno! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Rome! Rome! Co je? No tak běhej! Stojíš jenom. Dobře, Rigo, ty to. Dobře, pojď. Co jsi říkal, že nechápeš kotníkový kopečky? Nechápu kotníkový kopečky. Ale kotníkový kopečky, já v tom mám pocit taky, že mi to ten kotník drží třeba. Je to takový prostě lepší kontrola nad tím. Jo, je tam velem nadal, jo, Když máš bez kotníků, tak se cítíš takový, vole, že když ti pokaždý někdo šlápne, tak přijde, že rychle zběháš. Jo? Na stoperem nepotřebuju. On podle mě pořád hrozně rychlej, ale jenom trošku slouslu. No ale už nemá ten pohyb jak nyní. No to jo. Když to byla pěna, která... ...tělo zvuk, tak to nebylo. Dobře. Děláš to dobře, táto zlo. Musím, jak to nejde. A pozor, to je dobrý trsňáček tohle. Tam je exekutorů, ty.
Kuba říkal, že tady vyhráli. Tak máš dva páry, ne? Právě tohle to ten druhý pár. Pořád to dává Danovi a už mu to nemá dávat, no. Ale obecně všichni, jako. Mu to má někdo říct? Jsem mu to říkal o poločase, řekl mi, držím hubu, no, tak. Ale opravdu, jak to dělá, zbytečně dává těžký míče. Tak už tam nemá mě, už ty těžký míče dávat nemůže. On to uslyší na záznamu. Ty vole, chudák dám. To je jedno. Třináct minut. Krabin malý. Já to mám potom. Do 13 minut do konce. Dobrá,
Tome, dotáhni to! Tak vystřídej, no, když nemůžeš. Ne, šli jdu pod sebe. Pod sebe, on tady měl zavolat. Tam projebal tu štěl. Jedna projebal štěl, mohl to nahrát na desítku. Jo, pod sebe to měl. Já neostáhnu. Nemáte ho tam rádi? Nemáte ho rádi? Ale on ty individuálně potřeboval podle mě. On má nějaký úrovně, že hlavně na individuálně se to bylo vlastně naučí. Tam nikdo není, ale! Zaváhoj! Mně se líbí, že jsi mě podpořil. Já jsem říkal, že jsme dali sedmičku. Já mám nevím, první půl toho v pohodě. Ale my jsme dostali To je jenom pro fanoušky. Stávej, pojď! Jo, to je dobrý. Co jsi říkal, ty jsi zklamali, ne? Pojď bány, ty vole! Končí? Končí? Dále je 5 minut do konce. Já jsem byl 10 minut. To líbno je tak, vole. Ty jsi super kotor. Tak to si děláš prdele. Adame, jsi super debo. Takhle se maximálně dostaneš do horču. Já bych tam vstal. Ty jsi fakt debil. To si děláš prdele. Ale kuček, to jste hele, čuk. Nazdám. Dobře, Němis! Když jsem přijel, jak jsem mu řekl, že můžeš. Jde středem, jde středem. Jdu tam, jdu tam. Nabij, nabij. Sěpáme! Musí to, pusí to. Dané, ty tam stojíš, ale ty vole. A já nej?
Je to pačková. No daj, jako je to hodně kapačka, není přesně. Já už jsem to pokud se tím mají, ale jak si to myslím, že akorát tak to není kapačka. Mně jsou mladí finance a praská pravá to změní. Nemáte pěkný věc, ne? Tak ten byl malinko, že jo? Není na chytě ještě? Nesmí Jany! Ty pičo, proč nevyběhne chýmaní ty vole? To jde na úroveň, Kolikrát ten minuta máš to tam? Ale nemám, ale myslím si, že bude tak teď do konce max. Říkal 13 před nějakou dobu. 5 max. Bude to tam mít 17 řízků, kluci, jsem slyšel. To víte, máte vychovanýho trenéra na přední kopanině, ty to není žádnej, ty vole. O tento. Tak to cením. Jo, jo. Tak to je dobrý. To bylo není, vole. Já a dáme. To byl na šampon? Ne. Ne, to byl To je jedno, ale on nehrál. On byl, ale on tam byl s tím hráč, Adamem. Se pak můžete pět na záznam, jestli byl offside nebo ne. No nebyl offside ani ono, protože on tam myslí, byl hráč jo. Pojď tam, ty vole. Jo! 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 Ale ještě máte takto rozdy gola, vole. Ale ještě máte takto rozdy gola, vole. Město se! Já už jsem dávno. Chtěl dobrý rok. Já už jsem dávno. Není, ale to se dělá. Bylo s Romanem, my jsme byli s Romanem stejně. My byli 23. jsme měli druhé, podle mě. Pojď, Ružek!
Hele, Ne, no? Au! To jsem právě nahrával, že byla nevětlivá. To jsem viděl. Krásně se dělá. Ještě jiný nehrychanej, nejsi při tom pohybu. Jmena, co se dostává dneska, ty vole? Štěpán! Pojďme! To mohli dělat s tím balonem. Tak to písně. Jak tam šel. Jak do něj strčit, tak si měl lehnout. Měl bychom ještě penalt. Ale oni proti nás hodobu to točí, kámo, na to pisko. Ale chtěl to dohrát, ale kopl do něj trošku a trošku se vyhrotil. Kdyby měl to točit, tak to vyhrotil. To je vyhrotil. Zára! Jo, při první nebylo nic, tady máš ty druhý o sedmý na druhý. To jestli nejde, bude konec. Pojďte! Neumím vyjádřit, já kurva to bolí, vole. Nedělej, prosím to. Pojď sám, třeba neposám. Pojď!
No, Dani! Ují, ty vole! No, bez stresu. Vyště! Jo! Na! Poli, kam jdeš? Poli! A dáme se na to, vole! Mějte se hezky. Mějte se. Na skvěle. Dávej si na sebe machat. Pojď toho rád. Budu. To je trošku více v 30 minut, jo. Petlo, solo. Mají hrát, tak se ho nechce. Jde na druhou až. Thank you.